Pokud jste neviděli předchozí díly, začněte od prvního, ať pochopíte, jak a proč jsme se vlastně stali bezdomovcema. Nacházíme se zrovna v době, kdy do Austrálie přišlo období tropických dešťů. Takže poslední dva týdny byly dost náročný, vysilující a prostě voprus. A tak jsme se na vaši žádost z komentářů rozhodli, že se dneska podíváme na záznamy z našeho zákulisí, který jsme ještě nikdy nezveřejnili. Takže si z trochu jiného pohledu zazpomínáme na naše začátky v Austrálii a na to, jaký byly naše skutečný první momenty a dojmy. Ano, na to, jaká byla naše první party, anebo na to, jak nás přišel do bytu navštívit obří pavouk a my už mysleli, že se tam nikdy v životě nevrátíme. Tak pojďme na to! Všechno to začalo letadlem. Kvůli mýmu extrémnímu strachu z lítání jsem se na tenhle let musel připravovat psychicky pekelně dlouho. Však taky je to let doslova přes půl planety. Jeden z nejdelších letů na světě. Bylo to sice nádherný, ale zároveň to pro mě bylo příšerně vyčerpávající a devastující. Utěšoval jsem se aspoň tím, že teďka dlouho nebudu muset nikam letět. A teďka se s Austrálií loučíme a připravujeme se na let zpátky domů do Česka. Ty vole, já to nedám. Vzpomínáš na ty chvíle, kdy jsme přiletěli a všechno bylo naprosto neznámý? Jak jsme poprvé vyrazili k oceánu na východ slunce. Pamatuju si, jak jsme tam jenom seděli a tupě zírali na ty nekončící vlny. V hlavě milion myšlenek, ale zároveň naprostý klid a radost. Připomínalo mi to takovýto typický první rande, kdy prostě prokecáte hodiny a hodiny. Večer jsme pak narazili na partu mladíků a spontánně jsme se připojili na jejich party. Až jsme nakonec skončili v nějaký výřivce. Ani nevím, jak jsme se tam dostali. No počkej, ale tohle video je přece z jiný výřivky. Jo? Tak to byl zase jiný den. No každopádně pár dní potom jsme ale viděli náš první australský požár. Je až smutný, jak často tu ty požáry vznikají. A mnohem smutnější, že naprostou většinu z nich způsobí člověk. Na co jsme se do Austrálie taky hrozně těšili, byli klokani. My jsme si je dopředu pořádně nastudovali. Ale i přesto, když jsme je viděli poprvé naživo, tak nás prostě naprosto uchvátili. No a co nás teda šokovalo, že oni tu nejsou jenom v divočině a v přírodě, oni jsou tu třeba klidně v dětském parku, nebo dokonce vedle silnice. Prostě si tam jen tak chillujou. Není to pohodička? Sladký. A i když se zdají roztomilí, tak když vám třeba vlezou na zahradu, tak se je rozhodně nesnažte konfrontovat. Jo, klokani si umějí vybudovat respekt, protože jak všichni moc dobře víme, jsou to dost dobrý boxeři. To jsme taky zjistili. Ty krása, což jak ho kopnul. Už jedu, jo. No a nikdy nezapomenu na toho obra, na kterýho jsme narazili v noci. Je to možný, ty pláv. Takhle jedeme a tenhle týpek tady před velkou na téhle ulici, tak si uvědomil, že tam žádný přechod pro klokany není, tak aspoň šel vedle. Zrovna má Véču. No. Junu. To je fakt obří týpek, to. No ale pojďme se teďka přesunout na první den, co jsme se nastěhovali. Ukážeme vám zahradu. To jsme vlastně ještě nikdy neukázali, co? To je pravda. No. Pojďme se společně podívat na to, jak tady vypadá u nás vlastně zahrádka. A když se na to podíváte, tak vidíte, že tady je hodně čurbesů. To znamená, že tohle je všechno, to musí pryč. A o to se teďka postarám. A
A největší sranda, když jsem tu zahradu konečně zbavil všeho plevelu. Do 2 týdnů to všechno narostlo zpátky. A ještě více než předtím. Čumte na to. Pokračujeme bouračkou. Jeden den jsme měli fakt neuvěřitelný štěstí, protože jsme zrovna zaparkovali před jedno auto a v tu chvíli, když jsme vylejzali, tak do toho auta zaparkovaného přímo za náma to napral ve velké rychlosti vožralej řidič. Tohle je to auto, ve kterém byl, protože má rozseklý to sklo. Oni si ho snažili dostat ven, protože se báli, že má infarkt ten člověk. A pak, když zjistili, že je v pohodě, že je dobrý bylo, když jsme poprvé vyrazili do centra města. A navíc pláž hned pár metrů od centra. Wow, that's beautiful. A ten večer jsme poznali, jak to frčí v centru na ulicích. A pak přišel covid a všechno šlo do háje. Pamatuju si, jak se předělávali celý obchoďáky, aby v nich vznikly dostatečně široké uličky pro rozestupy. Základ je mít pořádný rozestupy, jak vidíte, ty jsou strašně široký. A pokud vám tohle nepřijde dostatečně široký, tak ještě můžeme se podívat tady. Tady ještě vytvořený speciální další prostor, kdybyste chtěli ještě víc prostoru, abyste se mohli. Jako tady to bylo všechno plný, jo. Tady máš normálně dance floor, můžeš trsat. To je, jako to je zakázaný, nesmí se tančit. Jo, to je pravda, no. Takže, nevím. Ale slíbili jsme vám vlastně záznamy nejrůznějších zvířat, který nás přišli navštívit domů. A že to nebyly zrovna příjemné návštěvy. A začneme od té nejjednodušší. Dobře, tak na tu se přesuneme o 2 roky dozadu, kdy jsme zrovna stáli u vchodových dveří. Johy? Nedostaneme se domů. Proč, zapomněl jsi klíče? Ztratil jsi nebo? Něco mnohem horšího. Toto je kobylka obří, největší australská kobylka. A myslím, že to jméno jí teda padne. Já, to je velký zvíře, to je hrozně velký. Život je tu všude. To by s ní pěkně foukala, ty vole, pěkně velký parchant. Co to je? Fuj, to je odporný, to je hrozně velký. Ten horší návštěvník našeho baráku byl bohužel docela dost častý návštěvník. A tím návštěvníkem je šváb. Ale pozor, pokud znáte šváby z Česka, tak ty jsou oproti tomuhle z tomu nic. Jestli jste ještě nikdy neviděli australského švába, tak pohleďte. Ty vole, je strašně veliký. Odporný. On tam není! On tam není! Ajk, můj zachránce. Co je horší? To, že je tady v Austrálii hodně švábů, neznamená, že je tady špinavo, že jo? Protože v Česku se říká, že jo, když máš šváby, když je někde vidíš, tak to znamená, že tam hrozně špína. Tady, když někde vidíš šváby, tak to znamená jednoduše prostě, že jsi v Austrálii. Jsou tady neuvěřitelně veliký. Neviděla jsem v životě větší šváby, než tady. Ani v Thajsku, ani v Asii, nikde prostě. Tohle bylo úplně děsivý. Na šváby jsme si tu časem zvykli. No. Dobře, tak nějak zvykli. Ale na co jsme si tu rozhodně nezvykli za celý ty 2 roky, jsou ty nejhorší návštěvníci. Pavouci. Oni totiž nejsou jenom venku na každém rohu. Oni taky moc rádi chodí domů na návštěvu. Už se vám někdy stalo, že si chcete zahrát na klávesi, tak si sednete na lavičku a zjistíte, že je něco špatně. Tenhle krasavec nás přišel navštívit do obýváku hned pár dní potom, co jsme se přistěhovali do Austrálie.
Popovaž se blíž do té tašky, popovaž se blíž do té tašky. Už tam lezl. Ne! Ne! Jo, stěhujeme se. Pokud byste chtěli víc takovejhlech náhodných zážitků, který jsme nedali do žádného videa, napište nám to do komentářů. Doufáme, že se vám záběry ze zákulisí líbily. A ještě víc doufáme, že konečně přestane pršet. No to teda. Dejte si odběr, zvoneček. A do komentářů nám napište, jaký aktivity rádi děláte vy, když venku prší. To je pravda, my se rádi inspirujeme. No to jo. Tak ahoj. A zároveň můžete do komentářů Johance popřát k narozeninám. V popisku videa máte odkazy na naše nejlepší videa z Austrálie.